Dneska jsem chtěl vytradit huge Kawaii Dragona a pokusíme se o to prakticky ho získat v tomto videu. Když ho nezískáme v tomto videu, zkusíme se někde jinde, ale to je dneska takový můj cíl, máme budget na to, takže jdem na to. Pravděpodobně bych se měl teleportnout na huge Kawaii Dragona a pak ještě bych vám ukážu. Pak bude možná ještě soutěž o nějakou exkluzivku. Můžete se moc přihlásit, napište do komentů váš nick a určitě vám ji pošlu 100%. A toho Kawaii Dragona jsem asi už přejel, jo. Tady je ten ninja. Ne, nepřejel. Já jsem asi úplně slepý, hoši. A tady je Kawaii Dragon. A ty ten růžové, ty toho zeleného. No to je jedno. Samozřejmě se na ně můžeme podívat. A potom uděláme soutěž o nějakou exkluzivku. Asi bych chtěla, aby byla Rainbow, abyste někdo měl. Vyberu pravděpodobně člověka, který toho moc nemá. Takže mu to pošlu mailboxem. A doufám, že to bude jakože super. Musím sapit, tak to je hodně. Koupím toho Kawaii Dragona. Co tady podívám, co tady prodává. Je tam 6 bilion, hypomelon jde dolů, to nechci. 48, to je taky moc. A určitě se ptáte, proč nemám hoverboard například. Řeknu vám to takhle, nehraju to tak dlouho, jako třeba na starém telefonu. Na starém telefonu jsem nikdy tolik domů neměl, takže měl jsem něco kolem měl jsem asi 40 safariketek a nějaký ty další eventy. A pak mě skemli ještě o kapibaru, no prostě to bylo skemerský období. Někdo, ty OG hráči si určitě pamatujou. A až ho tady koupím, tak se vám ozvu. Takže WhatsApp lidi, a jsem tady na place a vidíte ten scam? Vidíte to? Vidíte ten scam? Někdo si dal takhle za to a právě tady za 800 milionů. Tady. Vidíte tenhle scam? Našel jsem pravděpodobně nový druh scamu. A tady to vám se na to dávám pozor. Někdo bugnul, probugoval si tento. Probugoval si no každopádně to hackera může vám takhle probugovat ten váš stánek a dával bych si na to pozor. Tak já jdu dál hledat. Jo, jsem asi už na 20. plaze a nic jsem zatím nenašel. Takže WhatsApp, hele, našel jsem tady toho za 50 a já už už se mi nechce hledat. Takže ho kupuju a vzhledem k tomu, že jdou že jde nahoru tenhle huge, tak ho asi koupím. Ale ještě se podívám po nějaký plaze. Takže WhatsApp lidi, našel jsem tady toho Kawaii Dragona a vzhledem k tomu, že je to pořád v podstatě v repce, tak jsem místo toho koupil tady toho huge unicorna za 49,9. Každopádně vydělal jsem asi 3 biliony, jde to, myslím si, že je pěkný. A to bude asi konec videa. Myslím si, že doufám, že jste si to užili a v příštím videu koupím nějaký velmi dobré pety a budeme farmit a ukážeme si, kam až se dostaneme za například nějakých půl hodinku, kam se dostanete. Takže mám tady nějaké pety, co jsou v daycareu, tak si je nechám vyndaný a budu se na vás určitě těšit a u dalšího videa zas zdaré.